A my jsme kousíček od cíle, ale to ještě neplatí pro Miloslava Příhodu a Ferouse. Jezdecká stáj Flamengo Sloupno. Připraví se Jaroslav Abík a Santander. Procvála Miloslav Příhoda a Feralus. Dvojce si z parkouru odváží celkem 16 bodů na překážkách plus jeden za překročení stanoveného času, celkem tedy 17 trestných bodů v čase 170, 40, 65. Startovat bude Jaroslav.